Ahoj, dneska vám chci ukázat další jakou blbinku na kolo. Je to vlastně ochrana klik pro kola vlastně do terénu. Pokud jezdíte triál, tak občas určitě zavadíte o šutr, o pařez prostě a ta klika potom dostane nějakou ránu a není to úplně dobrý. Takže jsem vlastně objednal na zkoušku z eBay tedy takovýhle krytky, které jsou silikonové. Já jsem si teda vybral modrý, bych to vyzkoušel. Jo, takhle to vypadá. Tak jo, tak to zkusíme. Takže budeme potřebovat 15 klíč. Takže chytneme si kolo. Hezky vymontujeme. No, jdeme to vyzkoušet. Tou větší dírou vlastně ven. No. Tak já myslím, že by to mohlo být dobrý. Namontujeme zpátky šlapku. V levé straně kola je to doleva. Točíme. Tak, vezmeme zase klíč. Pořádně utáhneme. Bacha, ať nepřetáhnete. No, takhle to vypadá. Já myslím, že dobrý. Tak jo, díky, mějte se.